chtěli, jdem se pustit do Callisto Protocol. Včera jsme ho tady zkoušeli hodinku. No výborně, kecejte mi do toho teď, chlapci. Včera jsme ho zkoušeli hodinku s tím, že mě zajímal technický stav na PC, protože to hrajem na PC na 1440, na té 2070 Super a i9 12. generace, s tím, že prostě lidi házeli co nejvíc negativních recenzí a hlasů, že jim to jede prostě na 10 snímků, nebo jim to opravdu nepříjemně padá a problikává a všechno možný. To nám se včera nestalo, ale mezi tím už stihnul vyjít nějaký patch, takže dost možná jsme prostě měli jenom štěstí, jak na sestavu, tak na ten patch a jede nám to vlastně na médium na 60 stabilních, by se dalo říct, takže nebyl důvod hru vracet a jít koupit na konzoli, což já ji nechci hrát na konzoli, takže maximálně bychom počkali. Každopádně jedná se teda o, řekněme, duchovního nástupce série Dead Space s tím, že je to od původních vývojářů, zároveň jsem zvědavá samozřejmě i na remake Dead Space 1, který vyjde v lednu. Nechme se překvapit, půjdu do něj. Doufám, že tam bude ta optimalizace lepší. A nevím, jestli tam zesilovat nějak víc. Přijde mi, že teď žádný zvuk zase není. Mě zajímá, jako, co to má být za symboliku, ta kostička, protože na ní nenarazíme tady jako poprvé. Nenarážíme. To se asi dozvíme ještě. Čau ptáku. A odletěl. No vidíme, že slečna se jako probudila do nepěkné situace, ale nechápu, co tam jednou dělá na ulici a všude jako lítají nějaký spory a... Aha. A jsou to nakažení. A teď mi řekni, to je nějaká stanice? Asi jo, ne? To nebude jako na zemi, nebo... Já nevím popravdě. Jo, Europa. Jsem včera nedávala pozor záměrně. Jo, takže stanice. Mm-hmm. Zase si hraje s tím zapalovačem, jeho praští. I was watching that. It's our last run, Max. I'm done talking about it. Je to naše poslední jízda? Ta nedopadla moc dobře. Because after this job, we're never gonna have to work another day in our lives. Well, I guess you got it all figured out. I guess so. Come on, man, what is this? Huh? Back and forth, Callisto to Europa, all this additional security. It's a prison moon, Max. They take the security pretty seriously. Je to vězeňský měsíc, samozřejmě, že tam bude zvýšená bezpečnost. They've been hitting targets all over the sector for the past 6 months. Jo, jo, jo. We got a yellow light in the cargo hold. It's probably nothing. Well, it's still worth checking out. Necháš ten foťák? You shouldn't worry so much, you know? Já věděla, že ho nemám pouštět. Ať se zabaví, no. Tak. Tak jdem, chlapče. Ty nechoď už nikam. Tak, já jdu zase šmejdit, ať je to vlastně asi docela zbytečné, že? Já nevím. Tak. A můžu si to nějak jako pustit, nebo je to úplně k ničemu? Protože tohle jsem třeba nepochopila. Co my to máme? Tohle je o nás a můžeme si pustit audiolog. Max has been on my case about these Europa runs. We've done jobs like this before. Don't know why he cares so much now. I mean, it's just a job. Tyhle práce už jsme dělali, nevím, proč ho to teď tolik jako znepokojuje. Asi něco tuší. Buď má šestý smysl, anebo ví.
A nic nám neřek. Koukáš tam na diváky, jo? Mhm. Tak, zde nic nemůžu počourovat. Máme tu dětský obrázky. Anomálie detekována, a to nám nevadí? Nevadí nám anomálie? Asi ne, no tak jdem. Dobrý nápad. Jdem na záchod. Máme výhled na hvězdičky, akorát si nejsem jistá, jestli by šly vidět teda. Jsou to vůbec hvězdičky? Nevím. Prosím tě, uklidni se. S tebou nemůžu streamovat. Kam lezeš? Tak. Vydáváme se bez žádný baterky. Já bych si vzala baterku, já nevím jak on, ale... Radši bych si vzala. Člověk nikdy neví, kdy něco vypadne. Aha, je na zemi, Čunťa. Budeme žrát papuče. Tohle už jsme viděli všechno. Drží to. Všechno drží, neťukej na to, neklepej na to. Nekopej. Můžu si dupnout už teď? Nemůžu. To je zajímavý. To si pamatuju. To je klasika, prostě nemůže být horor, kde vám... What? Kde vám do ksichtu se neuvolní pára za hlasitého zvuku. Ne metr pára, prosím vás. Šup. Tak, malinko nám to graduje. Tady to nevypadá dobře. Máme problém, Maxi. Tady můžu vlastně? Můžu, ale je to naprosto k hovře. Výborně. To asi neotevřem. A máme společnost. Šup. Dampening field still in effect. Not for long. Já jsem teda zapla jména, jo, jako u těch dialogů, aby šli vidět. Někteří to nemají, mně to přijde přehlednější potom. I když věřím, že moc těch jako keců v určitých pasážích nebude. Tak šup, že jako s Enemákem si fakt nepokecáme. Prchám! No, naše stará známá z těch... z kamer. Žele, jaká ona je prostě pomstichtivá svině, ještě tady jako střelí. Já bych se na to dala být na jejím místě. No nic, šplháme. Tady jsem čekala, že budeme uhýbat něčemu, že tady budou hodně jako nepříjemný quick time eventy a ono nic jako. Já to pak stlumím, jenom musím dojít nahoru. Což já vlastně nevím, jestli to fakt ovládám nebo ne, ale neskoušela jsem to pouštět. Ta
to je příjemný, no, to... To naklánění kamery. Nasadej! Transfer flight control to my station! Nemáme povolení přistát, ale bohužel. Nemáme na výběr, no. Ale takové štěstí, že jsme tohle přežili. A zároveň smůlu. Vzhledem k tomu, co bude následovat. Všemu. Jako teď mluvím i o tom, co nevím, co nás bude následovat teprve. Zvládli jsme to, já jsem ti to říkal. Říkal jsem, ať se neděláš starosti. No jenže náš kámoš to nedal. Max. Ne, je to pěkný pohled. No. Ale jak to včera někdo poznamenal, tak umřel s úsměvem. Ale nechtěla bych si takhle pamatovat kámoše, jako poslední pohled na něj. One life sign detected. Continuing search. Black Iron Security. You pilot? Jsme pilot, jo. A on byl, no. OK, tak to budeme potřebovat jenom jednu. No, ty jsi dobrý. Pojďme odtud. Manifest says you were running cargo out of the hangar. Don't get many of you freelancers out here. I was just doing my job. Don't I know it? The first ship I ever lost. We were boarded by. A slečna to přežila. Úplně z něj číší ta empatie. Definitivně. Já myslím každopádně, že kapitán Ferris už jako má za sebou spoustu zkušeností s potenciálními vězni a zajatci, čili ho chápu, ale zároveň je to pěkný hovado. Což je teda na svém místě, no. Tak co, pokecáme, ne? S květinkou. A co kurva koukáš? Asi má přes čas, tak je takovej nevrlej, no. Počkejte, tohle bude chyba, jsem Jacob Lee. Ne, vy jste tady vězeň číslo 532. Pomlčka, už nevím kolik, 521 myslím. To ona mi navalila do lodi, to je její chyba. Je mi to jedno. Aha. A tady je pan Sluníčkovi, tak to je bomba. Vaše volby vás sem dovedly k tomuto momentu, na toto místo. Kdyby nebyl hologram, tak ho fláknu mu jedno. To chceš slyšet?
tuhle chvíli tyhle keci. Najdem společně svůj ten. Purpouzy, zase mi to vypadlo. Svůj, ne cíl, ale víte, jak se to řekne. Svůj úděl. Myslím, ale nepatříme, chlapče. Jenže to je všem jedno, víš, Jacobe. Dead. Just like you would have been if I hadn't fished you out of that wreck. I mean, shit. As far as anyone else is concerned, you are dead. It's time you moved on. Because you're crossing over to a new kingdom. Prostě tu nemáme co dělat. Jsme pro okolní svět mrtví, tak tady, bohužel, zůstaneme s Kejsnem. Because your new life is entirely in my hands. Super. Okay. Grab her. Let's go. Nechtěla bych být za ruku tahána robotem. Black Iron Prison, ano, to jsme si včera říkali, co znamená ta zkratka BIP. Ale jsme v prostě, no. A lepší už to nebude. Úžasná to doktorka Mahler. Přišla se včeličkou. Jo, je doktorka, no, ale trošku jinýho zaměření. Doctor, he's flatlining. Injector. Byli jsme nahozeni nedobrovolně. Já nesouhlasím. No jo. To jsme my. Blok 12. Celá B15. Bomba. A je to kostička. Což fakt nevím, co má znamenat. Nevím, jestli se to vůbec dozvíme. Hezká bunda, až mu ji zabaví, tak si ji zamlouvám. Dobře. Já jsem říkal, že tohle budeme před očima vidět už do konce života. Co chceš? Prosím, zůstaňte v klidu. Není se čeho bát. Jo, zachovejte paniku, my víme. Čo ptáku, zachoval z paniku. Ale huš. Něco není v pořádku? No tak ty seš Sherlock úplnej. Taky bych řekla, že něco není v pořádku. Tak, co tu máme? Aktuálně nic. No. Nic než únik nám nezbývá, toaleťáky se tu válijou. OK. To jsem nevěděla, že on na to zareaguje až takhle. OK, jdem. Co říkáš, zelenáč? Já mám pocit, že nikam jako jít tady nemůžu, ani tu nic není, ale projdem si to stejně. Máme poruchu. A tam nahoře jako lidi pobíhají. Panikaři, vypadá to, že nic nedělá, jenom fakt pobíhají, jako se motám.
Já ani nevím, jestli tíhle jsou v pořádku. Nechovaj se moc inteligentně. Zajímalo by mě, po jak dlouhé době se probudil, jestli tam nějakou dobu žil, nebo zda hned po té úpravě. Těžko říct, no. To by mě taky zajímalo. A přijde mi škoda, pokud tady jako chvilku pobýval. Není to třeba zjistitelné z té obrazovky u nás? Že proč nám jako neukázali, co ti vězni tady vlastně měli dělat, jako na čem otročili, by mě zajímalo. Ale já mám pocit, že jestli my jsme letěli s nějakou anomálií, tak že jsme to sem buď přitáhli my, anebo jsme prostě fakt přistáli do největšího prů hned jako začerstva, no. Nevím. Vypadalo to docela v pohodě, no. My jsme byli normální člověk, co vozí věci. No, měli jsme nějakou zakázku, kdy jsme z nějakých, jako z jednoho, z nějaké stanice na měsíc jezdili s nějakým nákladem a prostě se to nějak zvrtlo, protože zrovna na té stanici, myslím, ta ženská, nebo no, ona byla na těch kamerách, kdy tam něco vypuklo na té stanici, takže ono je možné, že jsme to z té stanice prostě odvezli přímo s tou naší lodí a dotáhli jsme to sem zpátky, no. Nejspíš. Oni nás dali do cely z toho důvodu, že jsme asi porušili nějaký bezpečnostní protokol, protože my jsme se jako vraceli v nouzi, že jsme byli jako napadení, nebo jak to říct. Neměli jsme zrovna úplně ve stavu loď, kdyby jsme mohli dělat cokoliv jiného, než nouzově přistát, a oni nám to právě zakázali přistát, tak pravděpodobně z toho důvodu na nás hned se vrhli, ale že jako skončíme hned takhle vězněm, mi nepřijde v pořádku, no. Asi to tam tak chodí. Na Kalistu. A hned ti pomůžu, brácho, kámo. Jen se kouknem na divně animovaný ohýnek a můžem jít. Už jdu. Oj, už jsem tady, oj. Ptáku, nech ten foťák. Co se kurva děje, nemám tušení. Narazili jsme z lodí a jsem tady, probudil jsem se tady. Tak to vypadá, že jsme mezi tím nic neodsloužili, že jsme se fakt probudili hned po tom všem. A byli jsme tu pár hodin maximálně. Pomáhá, podává nám pomocný klíč. Elias. Dobře, dostaneme tě odtud, neboj se. A sebe doufám taky. Tak jdem. Ty jsi taky žvanil? Teď zase ne, jestli musím mačkat Ečko nebo ne, nemusím, tady ne. On si to pořeší sám. No běž, dělej. Riskuje. Chlapec. Dobrý? Dobrý. Vidíme tu něco? Ani ne, no. Trochu krve. Trochu víc krve. Tak. Tady bych čekala, že to spadne, jo? Nebo že na nás něco spadne z vrchu, ale dobrý. Nic nepadá. Drží to. Překvapivě. No, tohle je zamčený, ale to vlastně nevadí. Nezlob. Pardon za toho ptáka. Lepší to nebude, on se vyřádí a pak bude v klidu, ale není to úplně nejvhodnější. Tohle taky není úplně nejvhodnější. Když přestane lézt přes ten objektiv. Osobo. Asi bychom měli bojovat, to nezní blbě. Tak, učí nás uhýbat. Jo, Ečkem ho sundáme ze sebe, doufám. Aha. Au. No, jen mu, ježiši krste. Jen mu dej. Wait, no, asi nepočkám, bych řekla. Yeah.
Ale jak se do toho nebojíme, že? Jako vypadá to, že s tím máme už nějaké zkušenosti? S nějakou tu sebeobranou, nebo nevím, asi možná jsme se mlátívali někde. Těžko říct. Ajajaj. Ty haj. To je parchant. Au. Zbav ho i druhé ruky. Výborně, i hlavy pro jistotu. Rozumím. Nevím, ale člověk to nebyl. Pri, jseš v klidu? Je v klidu. No na těch kamerách toho moc nevidíme teda. Pustíme, otevřem celý. Pustíme novýho kámoše. Tak. Jo, dobrá práce. Jdeme. Nereku, my jsme hráli včera hodinu, takže já vím. Akorát nevím, jestli je to hned tady na začátku, popravdě. Proto jsem to neskoušela. A je to spoileroidní rada, ale nevadí. Jo, už tady u něho jde vzít něco. Máme Kalisto kredity, oh yeah. No já vidím, ale ti neotevřu. What do you want about? I know what I saw. Look, this place can mess with your head, but this is our chance. Whatever it was you saw, it's all the more reason to get out of here. You see that watchtower? Yeah. Hmm. That's our first stop. Meet me there. Musíme nahoru. Elevator's that way. Take it up to the next. Jo, jak se vyzná, ne? Že tam je výtah. Jo, potkáme se na dalším patře. No, super. Jako tady to myslím právě, no, nikam nevede. Musíme tam dál jít. Ruku na to. Ale to je robotická ruka, tak nic. Tu nechci. Můžu si dupnout? Můžu, a až se mu z toho noha postavila. Jejda. Co pak, Olegu, dobrý? Aha. Už jde nějaký kámoš taky. Tak pojď, já počkám, až si dojdeš ke mně. Můžeš mi říct, co mi ubralo, když jsem uhla k tomu útoku? Pozor, noha mě to zabilo, bomba. To jsem nechtěla. Noha je taky út, ano, máš pravdu. Aha, ono to totiž asi nejde tady tomuhle út? Nevím. Ježišmarja. To jsou gymnastické kousky. Díky. Seš kámoš. Tady kamaráda nemůžem, že? Asi probodnout. No jo, no jo. Tak čau. Tak tam nic nemáš? Ne. Jo, tady mám, musím vlastně. Tady se můžem podívat na utíkající lidi. Kteří nevím, odkud utíkají. Pojedem výtahem. Jsem pro. Tady teda nic není, jo? Žádnej můstek, no je to zbortěný, tamhle jel koukám, nebo nějaký, no, krabička. Lidi nahoře blázní, jdem. Bip kafetéria. Nehrála včera nějaká znělka z těch automatů? Já mám pocit, že jo, proč nám teď nehraje, Himmel? To je nemilé. Tak jdem. Ale nedupej si teď, prosím tě, pojď.
bude překvápko, jak z Dark Souls. Viď? No jistě. Pozor! Au! Uhu. Tohle bude jako... Aha, mě to zabilo. Tohle bude masakr, no. Au! Ne, prostě já nevím, co se děje. To jsme třeba včera prošli bez menších problémů úplně. Okej. Okay. Vy jste v pořádku, chlapci? Jsou v pořádku. Mám se healovat, nemám se healovat, healni se. Nemáš se healovat, dobře, tak se nehealuj, no. Nechce to použít. Tady nic. Robůtek je naprosto v pořádku. Slouží lidu. Něco je špatného s výtahem, jedu dolů. Aha. Pořád se můžem dostat do té věže, ale jak jsme říkali včera, bude to trnitější a delší cesta. Prostě skvělý. Naprostá bomba. Je tu něco na rozdupnutí? Nevypadá to. Uhu. Něco je v šachtách. A alien to bohužel není. Nebo naštěstí. No já jdu. No nic nedupu. Jacob tu není. Já přemýšlím, jestli teda taky nejsme nakažení a ty prvotní příznaky jsou právě nějaké haculinace, ať už sluchové, tak zrakové, anebo prostě jestli jsme odolní a tohle je jenom náš teďka aktuálně psychický stav, těžko říct. Tak šup. Skvělá práce. Beru kredity. Kreditů není nikdy dost. To neotevřu. Tady se proplížím. Je to hubeňour, tak. Tady si můžu dupnout. Děkujeme. Furt nám něco šeptá do ouška, no. Není to příjemný. Na mě zatím nefungují, možná to teprve přijde. Až vymyslí nějakou efektní, nevím. Kam čumíš? Můžeš tam jít? Nemůžeš, ne? Tak nečum. Co tady? Píšou tam něco čitelného vůbec? Unknown data. Aha, takže se nic nedozvíme. Škoda. Tak, co tady máme v celé? Kredity další. Předpokládám, že za ty kredity si vězni pak kupovali něco z těch automatů, ale možná i něco pašovali nebo tak, že mezi sebou obchodovali.
Tak, je zde něco? Krom toho hnusně ucpanýho hajlu? Nechtěla bych to čuchat. Nahaj Severátor je opět zde s myšlenkou dne. Čas je nejlepší mastí na všechny rány a to platí i ve hře The Callisto Protocol. Uvidíme. Uvidíme. Tady naopak toho času mít asi moc nebudem. A pěkných chvilek taky ne. No, Cable Vice nám tu roste. No, pěkný. Jeden z mých kámošů. Znal jsem ho věky. On byl ta věc. Napadl mě. Jsi zraněný? Ne, ale musel jsem ho zabít. Zabít to. Co to je? Nebo co se děje? No, já ti neřeknu, já taky nevím. Já ti taky nevím, ale zjevně se to množí a roste to velmi, velmi rychle. Roduš. Ptáku! What are you doing? Čo? Co máme v bedničce? Krásného. Nice. Další kredity a injekci. Můžu si jí dát rovnou? Vypadá to, že nie. Tak. Sezame, otevři se. Nevím, co jsi tam udělal, jestli stačilo nějaký gesto, ale... To jsou hnusný zvuky, no. Člověk fakt čeká, že to na něho vyskočí z té... z té šachty a ono ne, jako někam to zašlo. Tak jedem. Elias, found the elevator. Ale jako čistě hypotetická otázka, i když jako utečem. Tak my na sobě furt budeme mít ten oblek, ne? Vězeňský, to asi není úplně nejvhodnější. Musíme se někde převlít. Co tam zpíváš? Aha, říká nám o zavřených zbraních, to by se nám hodilo, člověče. Zbraně by se nám v budoucnu hodily, rozhodně. Teď nevím, jestli jsem tu něco nenechala. Ajajaj. My nejsme infikovaní. Bohužel. Robotci jsou naprogramováni zabíjet. A je jim jedno, jestli jsi nakažený nebo ne. Area secured. Moving to medical sector. A do medical sektoru, dobře. Jde léčit, říkal. Kulkou do hlavy. Mry, asi jsem tam nic nenechala. Tohle je pěkná chodbička. Půjdeme jí někdy? Asi ne, co? Škoda. Tak. Dobrý. Já se jenom odskočím a hned budem pokračovat. Já nechci šachtou. A kur. Běží jich tam hodně. Doufejme, že se jen přesunujou a mají nějaký meeting a pak se zase rozeběhnou. Můžou nás trackovat? Mají nějaký systém, ale spíš bychom se měli držet z jejich dohledu, no. Souhlasím, držím se z dohledu. Hajzku. Jenom jestli nás slyší, jo? Jestli jde jenom o zrak, anebo i o zvuk. Těžko říct. Nazdar. Nechci to testovat úplně. Radši se budu vždycky plížit. Neslyšně jsem chtěla říct. Ploužit se můžem taky, eventuálně. Fešák. Někdo tady není. Vyčuhuje mi hlava, ale nevadí to zjevně ničemu. Pán Robutek si nás nevšímá, je to dobrý. Tady nic není. No výborně. Ah. Hnusák. No, potichu jednej, potichu.
vůbec se s tím nesere. No activity detected. Ano, přesně, žádná aktivita tu není, děkuju. Hej, to jeden. Pan doktor to nezvlád. Někde nechal nohu i ruku a už je pozdě, no. Není tu nikdo, nikde tu není. Jdem. Co jsou ty modrý skumavky? Asi to nechci vědět, jdeme. Ten ztratil hlavu, chudák. Tak. A tady to bude trošku boj. Jde dozadu, dobrý. Beru, děkuju. Modrá voda. Tak. Jdem lootit, i když s těma checkpointama je to na prd. Četla jsem na fórech, že spoustu lidí to trápí, ten safe systém, co tady je, že to není o tom, že by byl špatný safe systém, ale o tom, že jsou blbě umístěny checkpointy, čili a když jakoby se něco ukládáš manuálně a pak to naloaduješ, tak stejně tě to jako naloaduje na ten automatický checkpoint místo, aby se uložily pozice, co jsi tam jako vychytal a našel a tak, ale bohužel no. Nemám pojistku, nemám. Doneseme. Na bonusové luťando, ale prvně se vypořádáme tady s tímhle. Tohle je hnusná část. A pak už půjdeme víceméně naslepo. Nějaký ty kredity pozbíráme, to jsem se možná měla nechat až na potom. Ať to nemusím sbírat furt do kolečka. Beru. Já ale nerozumím, co ten safe dělá, ten ručník, když to stejně vrátí a odebere ti to věci, co si naš... No prostě tě to nalouduje do toho checkpointu, no. Se to kdyby přepíše tím checkpointem a je to jako, že si můžeš udělat záložní safe na checkpoint ručně, ale prostě opravdu to nesplňuje to, co by to jako mělo dělat. Bohužel je tam zbytečně tím pádem ten manuální safe, akorát to znervozňuje člověka zbytečně a navádí ho to vlastně saveovat, ač je to úplně k ničemu, protože stejně se ti to naloaduje na checkpoint. No. Možná je v plánu to fixnout a mělo to vypadat jinak a z nějakého důvodu to nefunguje, nevím. Ale je to mrzuté. Mě to teda rozhodně nevyhovuje. Možná ti to máte jako tím pádem víc navádět k healování častějšímu a být víc ve střehu, to bych pochopil, ale proč tam pak fakt ten manuální save je, nevím. Že bejt safe, no. Ty pipik. Hej. No a teď mi dávala dvě rány a jsem spí. Čím se to healuju, si nemůžu vzpomenout, proč mi to nenabízí teď info. A nebo můžu z toho, v nejhorším můžu z toho inventáře. Asi. Jus. To zjistit, ale každopádně. Jo, ne, trojkou. Trojkou a já ji asi nemám, ale to aktivní. Si musím přepnout klávesnici. Dobrý, trojkou, ne kvečka. A
já se jako healuju znova, jo, protože tohle je debilní část totálně a s těma savama mi to prostě nevyhovuje. Uvidíme, jak moc mě to bude frustrovat a nebavit. Tak vylez, já o tobě vím. Au, mi dá ještě druhou, hej. Jen ho rozmrcej! Tak. Výborně. Pacholek jeden. Tak jo. Tato část by byla za náma. Musíme sem dovolet teda pojistku. A teď tady nikam neprojdu, jenom zpátky. Jsem si říkala, jestli ta webka jako nezavazí vlevo, když on je vlevo. Mám jí dát doprava? Je to lepší nebo ne? Co myslíte? Tady nic není, že? Myslím. Není. Tak, on si tam stojí vzadu, zmetek. Já teoreticky můžu ještě tady jít doprava, ale myslím, že tam zrovna nic není. Půjdu to zkusit. No, tam myslím, že tady nic není. Bohužel. Fakt ne, přijde mi to zvláštní. Že mě sem pustí. Ale zase člověk nemůže očekávat všude všechno, že? No, je to nějaké zajímavé skeny. Škoda, že to DLC smrti nedali zdarma. Je to blbost, no. Jako, proč bys za to měl platit? Pokud je to jako součástí pak příběhového DLCčka a tak, tak v pohodě. Ale jestli je to zvlášť, což já nevím, jestli je to zvlášť, tak mi to přijde padlé na hlavu. Aha. Bomba. Zapomněla jsem na mimika. Zlý jeden. Jo, počkej, tady vezmu pojistku. Nějaký, jo. Záznam doktorky Málerové, to si pustíme. Je tu ještě něco? Za mě je to trochu nešťastně komunikováno. Nové DLC rovná se nové pasti plus nepřátelé a nové druhy smrti. Jo, takhle, jasně. Ty si platíš za prostě nepřátelé a nové pasti a tím pádem z toho logicky máš nový animace smrti. Jo, tak to je blbý, no. Tak, půjčíme si? Půjčíme si. To zas jo, no. To jo. Tak, tady někde se dalo zpětně, a teď zas nevím kde, použít tu pojistku. Tady. Takže si tam něco najít zajímavého. Tak, co tady máme? Energy Converter, to pak zjistíme, k čemu je, vůbec netuším. Další hýleček. A to je všechno. Dobře. Pěkně to tu rachotí. Dobrý, půjčíme si zpátky. Spadly jiskry, dobrý. To nic není. Já si asi lupnu radši. A teď mám velké dilema, a zda otvírat tady ty dveře ještě. Jo, ne, ono, že to, jo, teď je to zamčený kvůli tomu, že jsem vlastně tu pojistku vyhodila. Já se pojď, pozriem se. Kam to vede? Moc toho nevidím teda, ale dobrý, nevadí. My se nestratíme. Vidí, Jacobe.
Tak, mrcni tam blbost. A jdem dál. Tady už jdu úplně teda totálně naslepo a netuším, co nás čeká. Škvařenej kámoš nás čeká. Jo. Ale to bude bolet, ne? Ho to nebolí zjevně. Uf. Já je zapomínala, já jsem je zapomněla zadupnout tam zpátky. Já tam ještě půjdu. Mně to teď došlo. Že je zase nedupu. Pardon. Já se na to nemůžu zvyknout prostě, ani za zlaté prase. Možná kdyby jsme hráli Evil Within před tím, kde zapaluješ kamarády, tak teda ne kamarády, tak bych si to uvědomila, ale teď jdem zpátky. Jdem si zadupnout tady blbounky, jestli je najdu. Počkej, tady zase svítí, oni tu budou znova? Nebo jak? What the fuck? No, tohle už jsme asi promarnili, nevadí, ale já na to prostě zapomínám, no. Dobrý, musím, tohle aspoň mě snad ponaučí, jakože mám zadupávat kámoše. Jdem. Dobrý, jdeme, budem dupat potom. Ne dupat jako dupat, ale dupat, ano, děkujeme za pochopení. Tady se to nepříjemně klepe, třese. Má to tak být? Jseš v pohodě? Dobrý je to, že jo? Jseš dobrý? Ne, dobrý. Zvládne to. Jak na vás vůbec ten Jacob působí? Je pro vás sympatický nebo zatím nečitelný? Pro mě je třeba teďka nečitelný hrozně zatím. Nevím, co si o něm myslet, nevím, proč nám k němu nedali nějaký backstory třeba. O-o. Já bych si radši posvítila. Haló? Mry? Malinko paranoja. Vezmeme si hýleček. No, bliká ti to, je to nepříjemný, vi? Nebojte se toho, je to změna. Se změnou rosteme. Mhm. Bude to ta naše nejlepší verze sama sebe. Ty jsi debil. Já nechápu, co tady ten dělá, jako. Proč ho tady mají? Jestli jako jsou tak, jako, že mají dobré výsledky, že manipuluje s těma vězněma, nebo já nevím. Jestli jim jako zvládne vymít ten mozek časem asi, jo? Jestli tohle poslouchají denně, tak nevím. Teď něco bafne? Nebaflo, to je divný. Tak příště mě něco bafne. Můžu si vzít tohle? Ne, to bych nenosila takovou mega těžkou baterku. Šup nahoru. To jsou nepříjemné šachty. Je to horší. Kde seš? Procházím to tady, furt hledám ty zamklý zbraně. Dobře, přibližuješ se. Hlavně sehni. Hejbem se, vesele. Buf. Ajeje. No, díky kamero, že jsi nám to ukázala, jsme šťastní. Ča, kolik jich je? Dělá si kozy ta hra? No, výborně. Teď chci vidět ty souboje z vícero. Chlapci, jestli to jako jde nějak vybalancovat, nebo jsem v prdě jako. Dobrý. Další chlapec. Kam jdeš jako? Co si myslíš o sobě? Kam jde? Co mě bojí? Pojď sem! Mrcáti! What the fuck? Ukázala jsem na tebe příliš mužské alfa síly. Zdrhnul prostě. Tam bych neprocházela. Byl by to pěkný účes. Jo, počkej, my nemusíme se ostříhat. Tak nic. Tak nic. Není problém. Každopádně asi potkáme dalšího po cestě tady tím pánem. Že by šel pro kámoše? Potěžkoště.
Ale dostáváme se do nějaký zajímavý místnosti. Oh. Co to má? Co to má? Dej mi to! Vem to! Vem to, okamžitě to vem. To mě zajímá. Zajímavá kamera. Počkej, ty si to jdeš zkombit nějak, nebo... Ne, on to zahodil. On asi zahodil ten. Já bych si ho nechala pro jistotu. Jo, je prázdná, věš, tak se můžem proplížit, no nevím. Tak to zahodil ten svůj minulý nástroj, blb. Teoreticky můžu zpátky jít pro ten heal do skřínky, ale tak debilní jsem, ale tak paranoidní asi ne, možná toho budu litovat. Ne, nestojí to za to se takhle jako vracet, si myslím. No nic. Tak tady zase něco pomačkáme random po klávesnici. Erotická pomůcka? Má, jsme vybaveni. Tam se někdo vsteká za rohem. Dobře. OK, mně to nedošlo, že se na to napíchne. To je zajímavý. To je dobrý, mý lajky. Dobrý. Jejda, děkuju. Ale jo, dobrý. Mám 11 kreditů, díky. Dobrý. Dupňu ti taky? Já vím, že to nic mi nebudeš, ale bohužel. Nevím, jestli tohle pro tebe nebude příliš masakrální hra. Tak ukaž. No, já furt hledám nějaký zakoutí, ale ono to bude asi jako dostatečně lineární, takže nutně nemusím. A zároveň jsem ale slyšela, že si lidi stěžovali, že člověk chce jako vylútit nějakou boční místnostku, vrací se k tomu a pak to spěje jako do bodu, kde už se vrátit nejde, no, tak. Ale to je úděl tady těch lineárnějších akcí. Skoro tam seš, hele jo, nepředbíhej, ještě ti do toho něco vlítne určitě. Můžu tady? Nemůžu. Přelezeš to? Ne. Dobře. Dobrý? Někdo v celé? Nikdo není. Ber. Děkuji. Máme dost těch healů, mý lajky. Já vím, že tam jako jdem a nikdo tam není, ale je mi naprosto jasné, že v moment, kdy se tam ocitnem, tak něco přijde. Ať už něco velkýho, nebo robot, nebo něco takového pěkného, no. Tu máš. Vybím si na tobě svou zlost. Já tě počujem, kde jsi? Tamhle je chlapec. Aha, jich víc zase, výborně. Můžeš mi říct, kde mluví ten robot? Tak co, chlapci, pojďte. OK. Ty krávo. To byl bývalý vězeň, to teď šlo vidět, ale ten měl ještě oblek. Au. Co ty tady děláš? Kolik vás je? Já bych se potřeba healnout, no, nemám kdy. Jau. Ale počkej. Já fakt si nikdy nevšimnu, jak mi tu ruku urve. On se mi snaží rozdupat hlavu, což nejde, a pak mi urve ruku a já si nevšímám, jak se mu to povedlo. Nepřijde mi, že by to bylo logické úplně. Já bych potřeba nějaký kamínek, abych si vždycky vylákala jednoho. Všimneš si mě? Dobrý, všimnul. Pojď.
Budu se muset naučit jako takhle couvat vždycky. Pokud bude kam, samozřejmě. Au. Zle jeden. Dobrý, je po něm. Tak. Hýlaček. Tak kdo dál? Neměli jste tu být tři? Jdeš nebo nejdeš? Jo, jdeš. Wow. Dobře. Nice. Už jde. Jo, on jde odtud. Kde ty ses tu vzal? Já myslím, že se budeš krýt? Já tady asi zase chcípnu. No, jasně, že jo. Jak to, že přežil to zlámání vazu a ještě řval bolestí? Že by se mu to nepovedlo na první dobrou? Asi jo. Jau. Ruce lítaj, nohy lítaj. Dupni si. Výborně. Tak pojď no. Pozor. To nestíhám podle mě. Zkusím. Ty vole. Au, a to zabije vole stejně. Je to blbý, no. OK. Ještě další jde. Bombička. Zatím dojmy nemám žádné. Sere mě safe systém. A tohle, že to budem umírat zbytečně jako šestkrát na jednom místě, no. Jo, tohle je dobrý, no. Nemůžu soudit, no, co se týče Dead Spaceu. Já hrála jenom tu jedničku a to už si nepamatuju. Takže zatím žádné dojmy, až si zvyknem hrát nebo si to snížím nějak. Tak pak asi si radši troufnu hodnotit. Nevím. Aha. Teď mě chytnul do nějakého komba nepříjemného. Nemůžu. To není úplně... No, dobrý. Nejvhodnější moment. Asi vypnem alerty. A ty jsi kde tu teď vzal? Ty tady nemáš teď být. WTF. A jsem mrtvá tím pádem. Jak to, že je tady až takhle vzadu? Nechápu. What the fuck? Teď byli v jiném pořadí úplně. OK. To nebylo příjemný. Jdeme si plýtvat ten jeden hýl ještě. Asi jo, stejně tady chcípnem. What the fuck? Jak vyběh najednou. OK. A ještě jeden by měl přijít. Je odtud. Pokud jich nebude víc ještě, že? Počkej! Jak se brání hajz...
nemáš jednu ruku a stejně mě tady pokoušíš. Parchanta jeden, tak dobrý. Myslíte, že to všechno? Moc tomu nevěřím. Tak, co tady máme? Jo, já jsem si neposlechla tu doktorku předtím, tak moment. Co jsme tam měli? My jsme našli nějaký její jako záznam a pak záznam nějakého neznámého asi toho, jak se to řekne. Jo, nemáme, ten nemáme, ten někde najdeme možná. Možná jsem ho prošvihla tím pádem. A Elias je ten náš kámoš, kterýho jsme zachránili, že bychom se o něm dozvěděli něco, co nechcem. Teda zatím úplně nezachránili, ale asi zachráníme, uvidíme. Ty toho máš víc? Jo, ne, dobrý. To nejde přehrát, ten ostatní. Tohle je třeba úplně jako rozbitá nahrávka. Ano. Arrived at Black Iron today. Met Cole for the first time. He's authorized me to restart the program. Mají restartovat nějaký program, ale nebude to jednoduché. Ale věřím mému týmu. A taky se těší na ty možnosti, které leží před ní, chápem. A že se tu jako dnes objevila poprvé, ale to dnes nevíme, kdy je. To je blbý, ne? Když jsi doktor a děláš si logy, tak chceš přece říct, dneska je tolikátý pátek. A tak. Elias, no, co se o tobě dozvíme? Je tady napsané třeba, za co tady je? Asi ne, že? Rok 2287. Oh, je. Je to 87? Jo, asi jo. Aha. Za poslední měsíce se změnilo toho tolik, co ne za desetiletí. Musím být připravený. OK. Jejda, paní doktorka, no, to není nikdy dobrý. Paní doktorka. To není dobrý znamení. Tak, já můžu nahoru, ale já ještě tam nepůjdu. Jako já vím, že jsme tady byli vlastně na začátku a probíháme to akorát zpátky, ale stejně. Aha, tohle už je otevřené. Já se přece ještě porozhlédnu asi zpátky i do té naší cely. Co ty tady? Dobrý je to? Říkal, že to je dobrý. Je naprosto v pořádku. Jo, to je ten robot, dobrý, už jsem se lekla, že jsem něco nezaznamenala. No tady jsme vlastně začínali, jo, že tohle je naše cela. Takže jsme tam, kde jsme byli před 2 hodinama. Bomba. Bomba. Možná nám nefunguje obrazovka. Tak jdem. No tak pojď. Tady to trošku padá ty snímky, ale nic hroznýho. Je to má ovládací panel. Že pojedem nahoru a ne dolů. Že pojedem nahoru, že pojedem nahoru. Dobré, je to dobré. Já už nikam do... Ten o jedno patro. Já už nikam... Je jí moc? To není dobrý. Počkej, on je tady kapitán? Nebo jenom slyšíme záznam? Je tady... Pane kapitáne, nevšímejte si nás. Máte zabít všechno, co se hne. Tak mě ne, dík, mě ne. Kašlete na mě. Já tady nejsem. Wow, chytl mě. Wow, to co má za rukavici, tu chcu. Půjč mi tu rukavici. Na tohle nemáš čas? My víme, tak nás nech bejt. Nevidíš, že bojuju o život? Takže si sem narazil. A pak šlo tohle celé místo do hajzlu. Podívej se na mě, když s tebou mluvím. Co jsi dělal, ha? Proč tě chcou naživu? Wow. Protože... Já jsem ti řekl,
že tohle je moje království. Wow, to byla dobrá taktika. Ty vole, my nejsme úplně blbí, dobrý, nejsme. Wow. Kapitán se proletěl. Ale rukavici nám nedal asi. Nebo jestli to je součástí toho obleku celého, já nevím. Nejednejte s nimi v rukavičkách, doslova. Dobrý den, pane. Jo, to bylo pro kapitána, že? No jo. Ale já si... Kapitán je v Číči. Byl tady a ta věc ho zabila, nebo ty věci. Tak to seš teda tvrdší, než jsem si myslel. Bude safe room? Výborně, fum se tam něco, vole, nevím. Že polevlíme. Asi nepolevlíme. Hele, záznam pana kapitána. Něco mi říká, že každopádně pana kapitána nevidíme naposledy. A že bude ještě silnější a protivnější než doteď. Tak co nám nahrál pan kapitán? Dobře, takže pod palcem to má nějaký Warden furt. A to je všechno, co nám řekneš. OK. Čekaj, co tam píšou k němu? Já bych si to ráda přečetla, ale pro mě je ten font tak nečitelný v tom UIčku, jak tak problikává a není jakoby silný rovnoměrně, nebo jak to říct. Prostě je to nepříjemný na čtení. Tomáš. Já vím, že mi nic nedáš. Co to bylo za odlesk divnej? Aspoň, že tam nejsou medvědi, no aby nepřišli nějací. Kdo ví, co tam v co zmutuje ještě. To se mi moc nelíbí, tato místnost. Já vím, že to je vysavač nebo něco. A dupu na to zbytečně, ale já chtěla. Oh shit. Nějaké DNA se nám tady točí. Co my? Já nechci volat. To je zajímavý, že? Že nás to snímá takhle. Completed? Co se dokončilo? Můžu se to nějak přečíst? Nemůžu. Shit. Jak se opírá? To je taková ta snužka keců, kde ti nic neřeknu. Já doufala, že něco se dozvíme, tak nic. Tady asi úplně neprojdu, co? Jo, projdu. OK. A tady něco je? Not nothing. Dobře. Tak jdem dál. Díky. Aftermath. Ahoj, případně se omlouvám, ale teď jsem přišel a chtěl bych se zeptat, jestli ta hra je už s tím posledním patchem a já nevím, kolik patchů vyšlo, ale už ten, co se mi stáhl včera, způsobil, že to bylo hratelné. Já jsem to teda neskoušela předtím, takže ti neřeknu, ale na těch 1440 na médium. To mám prostě na těch stabilních 60 zhruba, se streamem to občas trošku jako propadne, ale nic závratného, jakože nepociťuju to nějak extra nebo nevadí mi to. A co mám zase stavu, vidíš, když tak dole pod streamem? Nevím, no, nějak včera, když jsem to vlastně zapínala, když jsme to zapínali, po 8 večer, tak jsme to jenom testovali, tak hoďku, tak to bylo hratelné. Ale samozřejmě... nemůžem říct nic, že vůči tomu, že to nesplňuje ty požadavky, které píšou na Steamu a nefunguje to tak, jak by to mělo fungovat. Ale je to hratelný v pohodě. Nevím, jak na těch doporučených sestavách, to nemůžu posoudit. Medvědi nevědí, že turisté nemají zbraně. OK. Necessity to do what is required. Jasně. Ano, pane vůdče.
No prostě to tady vede, ale tak debilně... Debilně božsky. Já nevím, co si o sobě myslí. Kdo ho sem, vole, nasral? Hrozný chlap. Nejhorší, že se s ním asi potkáme osobně. Au. Mrej, seš v cajku? Do kolika? Hele, do dvou jsme streamovali téměř, mám pocit. Kecám? Něco takovýho. Myslím. Půjde po mně ten robot, nebo ne? Úplně to k tomu vybízí. Jen se tady pěkně... ...vochomejtej. Nevím, co to je za... ...masíčko, ale nechci to jíst. Čau, utlačovateli. No to je mamr. No, tak teď už si budu dávat bacha za každými dveřmi. S takovou. Pohoda. Pohoda, jahoda. Můžem dál? Jdem dál, no. Dobře. Já jdu dál. Čekám další zvrtnutí. To budu muset z druhé strany, pokud něco budu chtít. Já vím, chlapče, že ty nic mi nedáš, ale... Úplně to vybízí k tomu tě nakopnout. Aha, já tady má hlavně neprojdu. To je blbý. To je blbý. Tam a budu muset jít, no. Já se tady protáhnu jak myška. Oh no. Kolik jich je? Jdi! Umlaň ho! Dobrý. Dobrý. Ty vole, dobře ty. Že si to udrží, no, těžko říct. To doufám, ne? Musíme odtud? Já souhlasím, ale to nebude tak jednoduchý, jak se myslíš? Tudy? Hned tam půjdu, jenom se porozhlédnu a tady asi nic není. Jo je. Počkej, já tady lutím, ne? Jsi normální. Moje kredity. Další kredit. Pojď, taky tě zdiskredituju. Oh. Co děláš? Jo, půjčuješ si zbraň, dobrý. To se bude hodit. Jo, ne, mě to nedávej, já neumím mířit. Jsi normální, Uďo. To je blázen. Člověk, blázen. No, tak si tam něco fofruj. Co to máme? Hand cannon ammo. Aha. Můžu mířit tou zbraní teď? Nevypadá to. Ah, hello there. Aha, já, že choice is yours a to je jediná možnost, co mám. Ah. 800 kreditů. I kde jsem vzala 1140? Má to cenu, když mám nějakou zbraň od něj? A koupím to. Kup to. Jo takhle, ty to tam dáš a ono se to vylepší nějak, nebo jo, ono se to tam k tomu vytiskne, nice. Tak to jo, to beru, to je noise. Okay. Velká tam bude ta obrana. Jo, trošku mě sere to jádro. What? Zrknu si? Tak to je potěšující. Okay, so what's next? The shoe? Can we just waltz our way in there? No, I wish we could. It's not gonna be that easy, bro. Look, I've been here a long time. I've got privileges that you don't. So I'm gonna have to take you a different way. But I'll be your eyes and ears and I'll guide you along. Don't you leave me hanging. I got you. Brej, on tě prosím, on taky potřebuje utíct, takže...
Takže to neřeš, on prostě bude dobrý. Byl by sám proti sobě, kdyby nás vedl špatně nebo něco. Nebo nás někde obětoval.